Hradec Králové se na týden stává městem basketbalu. Ve fanouškovské zóně před zimním stadionem bylo naplno odstartováno FIBA mistrovství Evropy v basketbalu žen. Šampionát vedle Hradecké arény hostí i pražské haly Královka a O2 Arena. Oficiální zahájení sledovaly stovky lidí. Takže já doufám, že si to všichni užijeme, že český tým postoupí do Prahy a no, samozřejmě bychom byli rádi, kdyby se opakovalo to, co se opakovalo v roce 2010, ale samozřejmě míč je kulatý a všechno to závisí taky na štěstí, tak doufujeme, že budeme mít štěstí a všichni si to užijeme až do konce, do příští neděle v Praze. Takže držme si palce a krásný basketbal a krásné zážitky. Děkuju. Při slavnostním zahájení šampionátu byla také oficiálně představena hymna mistrovství Evropy, kterou sama složila i zaspívala zpěvačka Olga Lounová. Poprvé byl představen i maskot turnaje Víla Šajny. Díky spolupráci s Olgou Lounovou vznikla píseň Time to Shine, což je vlastně i ústřední moto šampionátu, takže na to vlastně Olga složila hudbu, složila si i text, naspívala to, takže to je určitě podle mě dobrá věc. Vytvořil se k tomu klip, kde mimo jiné hraje mistryně světa v basketbalu 3x3 Sára Krumholcová. Takže i tak jsme se snažili propojit ty dvě scény spolu. Mistrovství Evropy v basketbalu žen je pro město i kraj jednou z největších sportovních událostí v historii. No tak já jsem šťastný. Je to vlastně největší sportovní událost v dějinách našeho města, si myslím. Mistrovství Evropy v basketbale žen, tak velké poděkování všem, kteří to připravovali. I poděkování našemu svazu a FIBě a všem, kteří se podíleli jak na historii, tak v současnosti královéhradeckého basketbalu. Je to vyvrcholení takových dlouholetých snah a je dobře, že jsme dneska tady při této příležitosti. Slavnostní zahájení si lidé užívali a vydrželi až do pozdní hodin, kdy byla akce zakončena exkluzivním videomappingem na stěnu pivovaru naproti zimnímu stadionu. První zápasy mistrovství Evropy basketbalu žen jsou na programu v pátek 16. června. Český tým se poprvé dostane do akce přesně od 18 hodin ve vyprodané Hradecké aréně, kde vyrukuje na nebezpečnou Ukrajinu. Po celou dobu šampionátu je připraven bohatý doprovodný program, jako například Festival sportu v Jiráskových sadech.